Vážení a milí, zeráci a nuly. Máme pro vás vyhlášení soutěže, kterou jsme dělali pro naše podporovatele na Hero Hero. A byla to soutěž o zábleskový světlo značky Fomej. Jsem čekal tady, dobře. Fomej. V hodnotě? 18 klacků. 18 klacků. A téma, nebo abyste vlastně z té soutěže mohli zapojit, tak za prvý museli jste být na Hero Hero. A druhá podmínka byla, že musíte vytvořit buď video nebo foto příběh na téma Hero. A máme tady teďka všechny, kteří nám poslali do té soutěže své výtvory. Je jich přesně 5. Takže šance na výhru byla velká. 1:5. To je lepší než ta, co sázíš. Jako sportka? Je sportka, ano. Děkuju. To jsem nikdy nevyhrál. Takže šance byla veliká. Jako celá Afrika. Peťan očekával teda větší. Jo, já jsem z toho upřímně trošku zklamaný, že ta účast měla být větší, ale očividně zábleskový světlo. Aspoň se mi potvrdila statistika, že spoustu lidí neumí na zábleskový světlo. Takže každopádně vy všichni, kteří jste se účastnili, tak vám děkujeme a teď se postupně s vámi podíváme na všechny výtvory a řekneme vám k tomu nějaký vlastně feedback z naší strany a zároveň i tady vyhlásíme toho vítěze, což lidi, kteří jsou v rámci Hero Hero a jsou samozřejmě i na Discordu, tak už vítěze znají, protože už jsme ho tam oznamovali, ale pro vás všechny, kteří tam nejste nebo se koukáte tady na YouTube, tak se aspoň dozvíte, kdo vyhrál a proč za nás tenhle člověk s tímhle výtvorem vyhrál. Proč jsme ho vybrali. To vezmeme nějak postupně? Jo. První je teda foto, příběh a máme tady sérii fotek, který možná když je nejdřív jako projedem, takže znázorňuje dvě ženy. Tady čekají děti, nadcházející matky. Samozřejmě téma samo o sobě, děti, těhotenství, rodina, vztahy je hrozně silný. Ale furt si myslím, že spoustu těch prací, kterým se jako dostaneme, se mohlo ještě trošičku něco jako přidat. My jsme se vlastně o tom už bavili. Jo, ať už třeba, nevím, udělat normálně jako fotografický video, že ty fotky tam budou postupně, dát tomu nějakou hudbu, něco ještě navíc, aby to vlastně v tobě probudilo další emoce, nějaký smysl navíc ještě zapojit. Jo, nejenom třeba ta vzhledová stránka, ale za mě osobně je to zajímavý příběh, samozřejmě je to jako silný, ale aby mě se to ještě jako víc dotklo, tím, že já nejsem ještě ani rodič, my oba dva taky ne. Asi teda. Asi. Určitě. Tak samozřejmě je to věc, která fakt jako zasáhne, musí to být fakt jako těžká situace, ale ještě bych k tomu třeba dodal něco navíc, aby mě to ještě víc jako oslovilo. Ta myšlenka jako samotná je něco, na čem se dá postavit něco jako super, ale je to takový, přijde mi, že je to všechno tak jako lízný, že jako dobrý, že to téma, je ti to jako jasný ten příběh, vlastně ty lidi k tomu většinou i psali, jak nad tím přemýšleli, ale kdyby se tomu dalo jako víc péče, práce, tak by to prostě mohlo být o mnoho tříd jako lepší. Třeba vyfotit detail slzy, tak jak to dělá konopa. Je to vlastně braný jako z jednoho pohledu, člověk neříká, že to je špatně, ale ty detaily, ještě víc ty emoce v tom jakoby probudit, jo. Tady ta holčina, že, která vlastně de facto jako pláče do těch dlaní, tak ta emoce tam není vidět. Jo, v tom technickém provedení tam je hodně prostoru, jak to udělat jako zajímavěji. Přesně jak jsi říkal, ty detaily a víc prodat ty emoce, no. Zároveň jsme po těch, kteří se té soutěže zúčastní, chtěli, aby nám k tomu poslali i nějaký text, takže vlastně každý poslal nějaký jako doprovodný text k tomu, protože, a to se asi jako ukáže i u těch dalších, který tady budeme projíždět, tak hnedka na jako první dobrou nám z toho jako zešlo, jestli to je na to téma jako Hero. Samozřejmě tady jako to je docela jako znatelný. Co tím chci říct, že jedna věc je, že máme ten text doprovodný, ale kdybychom ho neměli, tak to potom z toho nemuselo být úplně třeba tak jako znatelný. Ale to říkám možná z toho důvodu, že my jsme se teďka tady u toho prvního docela sáhodlouze jako rozpovídali, tak možná, aby to video nebylo jako úplně extra dlouhý, tak jenom abyste pochopili tu naši jako optiku, jak se na to jako díváme, když jsme to vlastně hodnotili, když jsme jako měli vybrat někoho, kdo bude tím vítězem té soutěže. Takže jsme se na to dívali takhle, že jasný, vidíme tam nějaký ten vlastně jako náznak, někdy je víc, někdy méně to jako hrdinství, ale chtělo to třeba někdy ještě jako posunout o pár jako levelů dál, nebo dát tomu právě nějakou tu péči. Dobrá, posunu se teda na další. Každopádně děkujeme ale všem. Jo, určitě velké díky, že jsi se zapojila. A hlavně to chce i odvahu poslat svoje výtvory. Teďka vlastně tady máme příběh pana Kocoura. Kdybych nečetl ten článek, tak bych nevěděl, že by to bylo téma nějaký jako Hero.
ale ta emoce na mě vůbec neproběhla. Jako já v tomhle možná budu hodně upřímný. A za mě prostě ty fotky, vyjma tý poslední, která je vlastně nějakým způsobem jako nastylizovaná, tak jako mi to přijde jako, kdybych měl fotky v telefonu a jenom je tam jako dal. Takhle to prostě na mě bohužel působí. Jo, že tady fakt to chtělo asi jako víc tý péče. A stejně, jak vlastně říkáš ty, kdybych neznal ten text, tak vůbec jako nevím, o co tam jde. Protože právě třeba ta fotka tý jehly nebo tý někce, tak... Jako my jsme samozřejmě tvrdili, že v té soutěži nebudeme řešit úplně jako to technické zpracování. Každopádně samozřejmě, když potom všichni to technicky nějak líp zpracují a potom dostaneš tu práci, která se na tobě jeví, že to bylo udělané prostě z telefonu během takhle jako chvilky, tak to samozřejmě potom taky jako nemusí úplně působit, že to je, že si s tím ten člověk tu práci dal. A hlavně tam je jako strašný kontrast mezi těma jakoby fotkama všema výjima tý poslední. Víš, jako, že to není takový jako ucelený. Souhlasím s tím, že to je prostě, jak kdyby se to fotilo, jak kdyby to fotili 4 lidi. Jako. Není tam žádný pojítko. Kdyby jsi viděl zvlášť někde na netu prostě těch 5 fotek, tak ani bys nedokázal si říct, že ty fotky k sobě patří. Ale každopádně klobouk dolů, že ses vlastně do té soutěže zapojila, protože v tomhle seš daleko větší hrdina než třeba jako já. Tak, teďka si dáme Slovyho. Slovy, Honzíku, teda tě podezříváme z něčeho. Přesně tak, ale nejdřív se podíváme. Já když jsem si to video otevřel poprvé, tak jsem říkal, wow, to má nějaký jako nápad, je to hezky zpracovaný, ač je to jenom o jednom záběru a ve výsledku ty fotografie. Ale tady, a přesně o tom tady se bavím, kdybych tomu nedal tu hudbu, tak na mě ta emoce neskočí. Bylo by to jenom dobrý, tak jo. Ale naprosto tam postrádám to téma hero. Ale už i bez textu bych si tam dokázal domýšlet hromadu věcí, že to je fakt jako rozpoložení, deprese u lidí, jak vlastně ta tvář se různě jako deformuje, kolem ní chodí lidi, kteří prostě si ji de facto třeba ani nevšimnou. Jako je to velmi silný, ale vůbec to není na to téma hero. To je samozřejmě teda doprovodný text. U kterého tě podezříváme, že to psalo AIčko. Přesně tak. ChatGPT. Jestli se náhodou tady nezabrousil. A málo upravil. Ale zase, jak jsme říkali už i předtím, bez toho textu, ano vím, či je to hlava, ale v tu chvíli bych si to absolutně nespojoval, prostě jako téma, jako hero. Takže hezký vizuál, ale asi do jiných soutěží. A víte, jak by to šlo hrozně jednoduše udělat, tak aby to všem došlo. Kdyby tohle, co možná napsalo AIčko, se dalo jako voiceover do toho videa. A najednou boom, máš to prostě jasný, každý tomu porozumí, že to máš přímo v tom, nepotřeš tomu text. A jenom tahle malá věc, i když na můj voiceover není úplně sranda, ale takováhle jako v filozofkách malá věc by to mohla povzníst přesně na tu úroveň toho, co jsme hledali, to hero. A klidně to mohlo jako vyhrát, protože to zpracování je moc pěkný. Mm-hmm. Příště to namluv. Jo, neflákej to. Na moje narozeniny jsme vycestovali do mé rodné Ukrajiny. Užívali jsme si krásné moderní město s dobrým jídlem a příjemnými lidmi. A pak to jednoho rána začalo. Zbudili jsme se do jiného světa. Rusko napadlo Ukrajinu napříč zemí z uží boje. Útočníci jsou až u Kyjeva. Prezident agresivně označil za zločin. Vlíči evropských válka. Další sankce mají být prohlíště mnohem citelný. Já jsem tátovi, se kterým normálně nejsem v kontaktu. Válka se poprvé v 21. století vrátila do Evropy. Rusko napadlo sousední Ukrajinu. Učilo největší vojenskou operaci jako kontinent. Můžu, já nejdřív řeknu, co je na tom velmi dobře. První věc je, že už jenom ten začátek je vlastně takový hůk, že všichni vědí, co se stalo ten rok na Ukrajině. Takže chceš vlastně jako, i když to nemáš rovno řečení, tak se chceš koukat dál, protože tě jako zajímá, k čemu to vlastně povede. Jsi tak jako napjatý. To je, co vlastně, jak to vypadalo předtím a potom. To je základ dobrýho storytellingu, že tě to jako chytne. Kdyby takhle začínal dokument,
tak je to vlastně hrozně dobře udělané. Jsou tam sound efekty, je tam voiceover, je tam zkombinovaných několik jako věcí typu screenshoty, animace, noviny, všechno jako hrozně dobře tam na sebe navazuje. Je to vlastně udělaný z věcí, co jsou k dispozici, že to není jako, že jsi to nenatočil, ale je to jako dobře udělaný, dobře sestříhaný. Ale důvod, proč tohle u mě nevyhrálo, byl ten, že ten payoff, to na konci, je hrozně jako malý. Že to hrdinství je tam jenom vlastně ve formě citátů a musíš si to hodně tak jako domyslet. Není to dobře prodaný, že ten build-up je strašně dobrý, ale pak je to takový hrozně jako... OK, tak jo, že... Chtělo to dotáhnout do finish. Jo, chtělo to prostě, i kdyby to bylo jenom titulky prostě těch hrdinských činů těch Ukrajinců, nebo třeba se to nestalo, ale kdyby tam, že ten táta psal, že neopouští domov, že tam chce zůstat, takovýhle věci, ten payoff by byl mnohem lepší. Jako já vlastně můžu jenom souhlasit. Je tam za tebe ještě něco, co bys takhle vypíchnul z těch jako dobrých věcí? No mně se taky líbí to zpracování, že i na hudbu to tam pěkně jako jde v jedné fázi. Ty emoce tam určitě jako jsou, tak válka je prostě hnusná věc, ale přesně mi tam taky chybí ten finish v tom, že budu tam promítnout nějaký příběh někoho. Ještě něco mě tam jako chybělo, jinak mně se to prostě jako líbilo, ale jak přesně řekl Miky, no to stoupá a najednou čekáš a vlastně jako nic nepřijde. Tím nechcem říct, že je to špatný, naopak je to velmi dobrý, ale tohle je ten důvod, proč to nevyhrál. Ale nějak jako pěkná práce, bylo vidět, že jsi s tím dal námahu, což se cení a za to ti děkujem, že jsi poslal své dílo a vyhrál si druhé místo, takže jenom dobrý pocit. Tak ale ještě jenom bych chtěl poslední věc dodat, že z hlediska jako čistě storytellingu to bylo nejlíp udělaný video, protože fakt tě to chytne a čekáš, co bude, a jenom je hrozná škoda toho konce. Takže good job. A jdeme na vítěze. Teď, kdybychom tady měli 30 lidí. Tak to bychom neprojížděli všechny. Jako ono už teď se koukám, že jedeme přes 20 minut. Jo. Ty vole. Já jsem úplně nečekal, že se takhle budeme rozpovídat. Tak jo, tak jsem prostě finální video. Okay. Jo, a ta hudba mě se jde v tom. Takže tohle je vítěz. Duj so. Já jen chci říct, proč tohle u mě vyhrálo. A to, že to za mě nejlíp reprezentuje myšlenku toho hero. To pojetí toho je asi jako nejlíp udělaný z těch všech, co jsme viděli. A hlavně ti to dojde i bez toho textu. Já mám pocit, že jsem ten text možná ani nečet, protože vlastně mi to bylo úplně jasný, co je v tom za tu myšlenku. Jsou tam některé věci, co mi hrozně vadí, ale... Tak pojďme teda rovnou asi skočit do těch věcí, které bychom si dokázali představit jako jiný. Petěre, já to na tebe úplně cítím. Hudba. Kámo, ty bláho, když už si dáš práci takhle s videem, tak hudbu. Dobrá hudba je základ. Nedává tam žádný laciný, já tomu říkám 2Dčková hudba, ty. Takže tohle to za mě bylo jako špatný. Hrál bych si víc s coloringem. Jo, a já myslím, že tam bylo i vidět, jak byla ta automatický vyvážení bílý, že to prostě hrozně lítalo. Co se mi líbilo? Mám rád schovaný prvky. A to je, jak se díval ten syn na tu pohádku, ale tam byl super hero. To je super, hned mi to jako došlo. K tomu videu vlastně chybí relativně málo k tomu, aby bylo fakt jako dobrý. A vlastně téměř všechno z toho se dá udělat postprodukčně. Tady by to šlo udělat jenom tím, že změníš hudbu, vzal bys nějakou víc jako ambientní, dal bys tomu trošku sound efekty. Jednotný look. Nějaký jednotný look. Bylo by to video, kterou si řekneš, OK, tak to má, jako, to má super myšlenku, hezky udělaný video, dobrý. Já to mám taky jako takhle stejný. Za mě jednak, že tam bylo teda hnedka ta myšlenka toho hero, bez textu, ale hlavně mi přišlo, že u tohohle videa jsem měl nejvíc jako i pocit,
že si s tím ten člověk dal nějakou jako práci. Mm-hmm. Je to ucelený. Jednak je to ucelený, takže tady to nějak jakoby z vícero stran pro mě jako zapadalo, hele, je tam vložená energie do toho, je tam dobře ta myšlenka toho tématu, prostě hero. Ano, má to nějaké věci, které bychom jako asi třeba vymysleli jako jinak, nebo bys třeba příště ty udělal jinak, ale jako celek pro tuto soutěž za mě jasný vítěz. Takže tohle jsou všichni, kteří nám poslali své výtvory do naší vlastně první soutěže, kterou jsme dělali pro naše heráky, pro naše nuly, pro vás. Vy, kteří se na tohle video, na tohle vyhlášení nebo na tady tu reakci koukáte na YouTube a zajímalo by vás vlastně obsah, který tvoříme na Hero Hero, tak v popisku videa samozřejmě najdete link na herohero.co/studio-zero-limits. Já jsem to chtěl říct, že to je profesionál, ale... A YouTuber. Najdete tam samozřejmě mimo soutěž, protože tohle nebyla asi poslední soutěž, kterou jsme dělali, tak hlavně spoustu jako edukativního obsahu pro všechny fotografy, filmmakery. Jsou tam různý presety, lutky na barvení videí, různý backstageové fotky, kde uvidíte, jak třeba jako svítíme setupy. Takže jestli chcete být hlavně i součástí komunity tvůrců, tak to je potom vlastně i ten důvod, proč být v projektu From Zero to Hero. Možná nám dejte i vidět vy, pokud bychom takhle nějakou jako soutěž dělali další, tak co by pro vás bylo takovou jako motivací, mimo to, že vlastně teda si něco vytvoříte, tak že byste si chtěli o to zasoutěžit. Dobrá, takže takhle teda za nás vše. Děkujeme všem teda ještě jednou, že se zúčastnili téhle soutěže a pokud se vám tohle video líbilo, pokud vás baví naše tvorba, můžete nás podpořit jednak odběrem tady na YouTube, lajkem, komentem, nebo samozřejmě teda podporou na Hero Hero. Čus. Bus.